Že ty číslo jedna, co tomu říkáš, Adí? Skvělé. Skvělé? Jo. Ti sluší, Adínko? Sluší. Tak, co říkáš tady na ty šaty? Dobrý. Dobrý. Líbí se ti? Jo. Tak, ahoj, my vás tady... Vítáme. Vítáme, ano. My vás tady vítáme u módní přehlídky Ádiny z Brumly, protože Áďa potřebovala nějaký trička s krátkým rukávem a kraťasy. A tak já jsem objednávala na Brumlovi pár věcí a samozřejmě jsem se neovládla a vzala jsem jí tam i dvoje šaty, i když šatů má dost. A zase Áďa na druhou stranu už se neovládla teď a ty jedny šaty už si na sebe oblíkla. Takže tady hnedka můžete vidět první kousek. Trošičku lesklej, Áďa může jít na diskotéku. Takže má takovýhle disco šaty. A já to tady vysypu, je toho plný pytel. To je to pytel. To je Áďa tady tahle věc, která je úplně naditá oblečkama. To je tak, když potřebuješ pár triček a pár kratěsů. A na Brumlovi mají prostě samý hezký věci, takže se člověk neovládne. Takže rovnou můžu ukázat kousek číslo dvě, který by se hodil třeba tady i přes šaty. A to je tahle džínska. Áďa vyrostla ze svý džínový bundy, jako měla takovou předtím světle modrou. Ta se mi líbila. U téhle jsem si nebyla úplně jistá, ale vypadá fakt pěkně. Ruku. Já te kojí bab. A ty vávo. Tak já si myslím, že takhle je to úplně super. Ano. Ti to sluší, Adi? Ano. No, takže první model je na světě. Myslím, že to fakt vypadá dobře. No a teď se jdeme kouknout na ty další věci, další oblečení. Jak jsem říkala, tak jsem se neovládla a koupila jsem Ádě dvoje šaty. A jedny teda z nich má na sobě. A šaty číslo dvě jsou takhle fakt letní, bavlněný, nádherný, béžovo-bílý, kostičkovaný a mají dřevěný knoflíky. Takže fakt takový jako přírodní, úplný opak toho, co má Áďa teď na sobě zrovna. Takže šaty číslo dvě vypadají takhle. Myslím si, že tahle objednávka je opravdu plná flitrů. A máme tady další flitrovou věc. A to je takovýhle tričko s nějakou šelmou z růžových flitrů. A to je asi nějaký, nevím co. Jaguar, gepard, něco takového. Takže tohle je triko číslo dva. Ať je teďko, že nepouštěj. Další tričko, tentokrát s dlouhým rukávem, ale opět flitry. Takže je takovýhle bledě modrošedivý pruhovaný a na sobě má flitrovou osmičku. Tohle tričko, to by se teda líbilo zase a opět mně. A je to krásný bavlněný tričko, hrozně příjemný, pruhovaný. Kon můj. Další flitry, tentokrát takhle pruhovaný, červeno-bílý tričko. Ano, ano. Tady jedno úplně obyčejný bavlněný bílý, to se hodí vždycky. Tady to jsem vzala z nostalgie. Tohle je z Lidlu. Tentokrát teda je to kupovaný z toho Brumly, ale značka je Lupilu, je to Lidl. A tenhle overall já jsem Ádě kupovala, když byla miminko, na její první léto v životě. A tenkrát jsem ho koupila ve velikosti 50-56. Miminko. Když si byla miminko, tak jsi ho měla. Malinký, ještě tady možná někde je. Tenkrát jsem ho kupovala ve velikosti 50-56. A Ádě v něm totálně plavala, byl jí velký. Takže teď mám velikost 86-92. A takhle z nostalgie jsem ho vzala, když jsem ho tam viděla. Dál tady máme opět nějaký trička a opět aspoň pár flitrů. Tady je takovýhle selvem, růžovo-šedivý a pár flitrů nesmí chybět. Tam tady konec. Tady, jo, tady jsou taky flitry pro změnu flitrový srdíčka, takový decentní. A tady máme úplně nový bavlněný tričko, akorát se mi zdá takhle, že je nějaký jako krátký tady, že má hodně dlouhý rukávy. A ukaž mi to, to budeš mít jako to, nějaký ten crop top.
No, to jsem teda nevěděla. Jsem myslela, že je normální a je nějaký krátký. No a dál tady mám teda patery kraťasy. První z nich takovýhle bavlněný růžový s modrýma šňůrkama. Další, tmavší růžová, ale ty jsou jako taková tenká džínovina. Ty jsou i takhle dělaný, to zapínání na způsob, jak se dělají džíny. Takže takovýhle jako džínový. Tohle je zase úplně nový kousek. A jsou takhle zelený s kytičkama vyšívanýma. Ale já si teda přiznám, že asi mi zkresloval mi nějak displej nebo něco. Vůbec si nevybavuju, že bych vzala takovouhle jedovatou zelenou barvu. Já tuhle barvu nemám teda úplně ráda a asi to nevypadalo tak úplně jedovatě, když jsem je kupovala. Ale tak jako, jsou takový tenký plátěný, proč ne, no. Tahle barva, to už je teda něco jinýho, to je moje oblíbená barva. A je to takováhle starorůžová. A to jsou jako teplákový, takový dá se říct i takový silnější teplákoviny. A poslední kraťasy jsou taková klasika, námořnický, pruhovaný, modrobílý. No a pak tady mám ještě dvě věci. A jedna z nich jsou tyhle pletený tepláčky. Takže když bude chladnějc, tak takovýhle růžovo-bílý melírovaný tepláky. A úplně poslední věc. Ádě tady jinak odlepuje samolepky a lepí je na podlahu. To je vždycky největší zábava, ty samolepky žlutý. A poslední věc je tahle mikča s kapucou na zip rozepínací. Takže to je úplně poslední věc, kterou teda jsem koupila. A to je celá naše objednávka z Brumly tentokrát. Ano. Letní, víš? Ano. Může začít léto, že jo? Jo. Co se ti z toho, Áďo, nejvíc líbí? Tohle. Jo. Takže tohle je nejhezčí kousek, jo? Jo. Mhm, takže prej tohle je nejhezčí z celé objednávky. Tak my jdeme s Áďou teďka, péct rafaelo buchtu. Odměřovat to budeme v hrnku. A Áďa bude míchat? Budeš míchat? Mhm. Tak jo. Áďa je teď zaneprázněná jedením kinder vajíčka, že jo? Je dobrý? Plnou pusu máš, no? Tak jdem na to. A co budeme na rafaelo buchtu potřebovat? Budeme potřebovat 2 vejce, 2 hrnky hladké mouky, 1,5 hrnku cukru moučka, 1 hrnek vlažného mlíka, 1,5 hrnku kokosu, 1 prášek do pečiva, 2 šlahačky a to je všechno. No a dramatická pauza byla. No a jediný, co já nemám, 2 šlahačky, ale ona jde použít buď to 33% nebo i na vaření, takže já ji nahradím. Já dám tuhle 33% a stejný množství k tomu mlíka. A co budeš dělat, Adí? Tady míchat. A ty budeš něco péct dneska? Jo. A co budeš péct? Péct buchtu. Buchtu, dobře. Tak jo, tak já ti budu podávat ingredience a ty je budeš sypat do mísy a pak je zamícháš. Jo? Tady to položím, to je dvě, to dám hned, no. Tak tady máš první hrnek hladký mouky, nasyp ho do mísy. Hotovo? Tak teď mi ho dej, já ti tam nasypu ještě druhý hrnek. Dva hrnky, ano. Já to nasypám. Já si taky posad kokos. Tak ho tam nasyp. Hrnek cukru. Ne. Nevadí. A poslední teď tam nasyp tenhle sáček. A to se trefil. Počkej, celý. Ne, neplácej, míchej. Tak. Budeme
kokosovej. Tady to bude dávat, jo. Tady ten kokos. Tak. Hrnek kokosu. Tak, já tam budu posouvat. Jo. Cukr. Cukr, ano. Mina. A můžeš promíchat. Koukajte se, tu volá ta hrejka bambola. Už to máš hotový? Ne, to ne. A se tam nesopy dáme. Tohle už stačí, Aďo, to je všechno. Ale něco jiného. Tohle už je všechno, Aďo. Ještě něco. Takže my tady teď máme připravené těsto a tady v misce mám smíchaný cukr s kokosem. A do remosky nebo na pekáč, podle toho, kde to budete péct, tak se prvně naleje to těsto a na to syrové těsto se nasype ta směs kokosu a cukru. Upeče se to asi 20 minut a na ještě horkou buchtu se nakonec nalejou ty dvě šlehačky. A jak jsem říkala, já mám jenom jednu, ale 33% taky. Naředím jí trochu mlíka. You're crazy for saying I should slow down.